Takže čaute lidi, já jsem Dan a dneska si zahrajeme takovou hru o tom, že já budu mít tento míček a tuhle sklenici. Teda papír, prostě, ano, chemie. Já to budu toho hodit a předtím bude taková Pokémon karta. Může to být vzácná, normální, holo, prostě všechny druhy karet. A jaká karta bude předtím, tak tu budu muset roztrhnout. A ještě v takovém prostě malinký blíčku, prostě malý mističce, rozlosuji, jak tu kartu zničím. Polít, roztrhnout, podupat, počmárat, jakkoliv. Takže, to je teda začátek a jdeme. Takže, tohle jsou ty karty, teda koukneme si. Takže, Včko, holokarta, nějaká taky holokarta, myslím, a úplně normální karta. Takže v tomto, tomu říkám miska zkázy, tady máme různý způsoby, jak tu kartu zničit. A tady máme míčky, jo, než ty uška. Tak tady. Tak jo, jdeme na první kartu a uvidíme, co to bude. Takže bereme míček a nikam. Tak, trošku jsem změnil úhel a jdeme na to. Takže první, a nevadí, druhá, těsně kousínek, tak dál, taky vedle, pořád ne, jo, trefili jsme se, takže trefili jsme se teda sem, ono to upadlo, počkat, tak, jo, to byl tento míček, bylo to vevnitř a je to tahle karta, tato karta, ano. Tak jo, jdeme si kouknout, co s ním uděláme. Tak tady si vylosujeme a tak třeba toto. Ukáž. To je těžko rozdělat. Chvilku jsem to otevíral a na tom papírku bylo poškrávat. Se to jde přečíst, ale je to poškrávat. Takže jdeme dolů pro šroubovák nebo nějakou tu a jdeme na to. Jdeme na to. Škráváme, počkat trošku. No. Trošku se jde. Že není poškrávaný. Ale to nevadí, pokračujeme. Tak, myslím, že tohle stačí. Ježíši, co se s tou kartou udělal? Takže tohle je náš první ten. Tak jo, jdeme na další. Takže míčky jsem už pozbíral a pokračujeme. Takže další. Jo, a odložil jsem to tabule a dal jsem dovnitř magnety, aby to drželo lépe. Tak, pojď, navířím a... Ne, takový kousínek. Další zkusím. Ježiši, ono se to netrefilo. Tak, můžeme další. Jo, už mi to nejde. Ježiši. Počkat. Jo, trefil jsem se. Počkat. Kam jsem se to trefil? Já se trefil jsem. To je to Včko, to je vzácná karta. Proč ne? Tady je víček, tady jste viděli. No, tak jdeme vybrat, co se té kartě stane. Tak, jdeme vylosovat, co se stane této kartě. Mícháme. Je, tady něco vypadlo. Tak už rovnou vezmu tohle. Tak, no. To je hrozně, se otevírá hrozně s tou jednou rukou. Tak, jo, už jsem to konečně otevřel a co počkat.
se to jde přečíst, ale je tam počmárat. No, ježiš, počmárat tuto kartu, proč? To je vzácná karta, proč tu bude počmárat, no. Tak asi jdeme na to. Mám fixu a jdeme na to, jdeme to počmárat. 3, 2, 1, teď. Tak jo. A ne, proč to... Ježíš, počkej, uděláme z toho VMAXu, dobrý, neumím psát. Tak jo. Počkat, uděláme mu, no už asi mu knírek neudělám, no. Jo, to není basic, to je Včko, určitě, ano, a uděláme tam crash, no, car crash, no, dobrý, to nemůžu prostě napsat, tak jo. Počmárána B karta je tady, ježiši. Vidíte, nejde to smazat. Zkouším a nejde to, je totiž permanent. Takže to smazat nejde. No, můžeme ji rovnou přidat na seznam. Tady máme tuto kartu a ještě tam přidáme tuhle, dáme tady počmárat. A čekám, kde je ten papír, jo, tady. Počmárat. Tak, třetí už, tady máme druhou teda. Tak jo, a jdeme zjistit, co se stane s tou třetí. Tak jo, jdeme na poslední kartu. Tak jo, já házím A vedle. No to bude zase trvat. Na druhý pokus jsem to dal. Ne, na druhý pokus. Tak, no, tak, Dordio, no, to pro tebe skončí špatně, jako pro všechny ostatní karty. Je tam ten míček, tak jdeme zjistit, co se s tou kartou stane. Tak jo, jdeme zjistit osud této karty a to bude toto. Tak, ukaž, co to bude. Ještě to, než to otevřu, to už je zítřek. To. Tak, co tam je? Je tam namáčení, takže vezmu mu skleničku a budu to namáčet do vody. Tak jo, tak jdeme na to. Tak jo, mám tady tu kartu a jdu to udělat. Tak jo, 3, 2, 1. Počkej, namáčím. Tak, mám tady ham. Ježiši. S tím tam ještě není nějaká moc velká změna. A to není ani moc vidět. A když ji navočím úplně, je to v té vodě. Čekat, je to tam. Ježiši. Dordio se toho... bohužel, ježiš, to se s tím stalo. On je úplně moc, já můžu si dělat jako prakticky co chci. Já to v té vodě chvilku nechám a uvidíme, co se stane za chvilku. Tak jo, jdeme na další kartu. Teda, no, jako na poslední, no, jsem tam totiž tu kartu zapomněl dát, když jsem odebíral ty kelínky, takže tady máme ještě jednu. A no, tak jdeme na ní, no. Tohle je teda úplně normální karta, tak jo, jdeme. Na první? Ne. Já jsem to dal na první pokus, tak si jdeme, no tak jdeme, no je to teda tohle jama. A míček teda odsud vypadl, ale byl tam. Tady taky odsud vypadl. Tak jo. A my jdeme zjistit, co se s touhle kartou stane. Tak jo, jdeme zjistit, co se s tou kartou stane. On to není moc vidět, ale vytáhl jsem toto a ukáž, co to bude. A je to zmačkat tuto kartu. Tak jo, jdeme na to. Tak jo, máme tady to takže tu kartu máme zmačkat. No, tak já jdu na to. Tak jo, beru tu kartu. 3, 2, 1. A mačkám. Ježišičkat. Myslím, že už to být nějak víc nejde. Počkat. No, takže ta karta je zmačkaná dost. Ukáž. Asi mi teď trošku dělá, kde mám tu jednou ruku. Ježíš, tak to je zmačkaná. Ježíš, tak to je to ještě začká. Už nějak víc nejde, on to je
strašně to. Tak tvrdo také. Tak, čekat. Rozbalujeme. A již rezbačkana. No. Tak jo, no. Tak jdeme si ji vystavit. Takže tady jsou ty všechny karty, tady chybí ta karta, která v té vodě. Teď já pro ní teda dojdu a jdeme si kouknout, co se s tou kartou stalo. Tak ukáž. No, ona je teda úplně obočená v té vodě, tak já ji jdu vytáhnout. S tou kartou ona je mokrá, takhle jako lehce se to, ty kraje jsou, to, měkký. Jsou takový, no, pomačkaný, to je taková mokrá. No, tak si jdem vystavit teda. Tak, tady mám teda dnešní karty a, no, tuhle jsme teda poškrábali, počmárali, namočili do vody a tuhle jsme zmačkali. Takže tohle by bylo pro dnešní díl všechno. Uvidíme se hned u dalšího videa. Dejte like, odběr a čau.